Takže si můžu, jsme to k odpadu, my jsme konečně dostali dopis z Ministerstva životního prostředí, na který jsme netrpělivě čekali. Je podepsán panem ministrem Brabcem a bylo nám definitivně přiklepnuta dotace na likvidaci odpadů v Arnoldnicích v Bulovce. Pro nás to znamená to, že můžeme přistoupit k dalšímu kroku, a to se jmenuje vypsání výběrového řízení. Na tom výběrovém řízení a hlavně na podmínkách toho výběrka my už dlouhodobě pracujeme. Shodou okolností dnes sedí úředníci z mého odboru a z odboru zakázek, sedí na Státním fondu životního prostředí a dolodí detaily už ty konečné. My to v podstatě máme připraveno, ale není to tak jednoduché, protože kraj nikdy takovouhle zakázku nevypisoval. Prostě je to novum pro nás, tak proto to se snažíme dělat co nejlépe. To výběrové řízení bude otevřené, pozveme co nejvíce účastníků, oslovíme co nejvíce účastníků, stejně to bude, přesto to bude zveřejněno na webu a očekáváme poměrně dost zájemců, protože víme, že ti zájemci jsou. Máme přiklepnutou dotaci 79%, to číslo, kolik té peněz řekneme až potom, až výběrové řízení proběhne, protože to je 79% z vysoutěžené ceny. No zatím to je, tak, že odhadujeme, že to bude stát 9,5 10 milionů, protože to odhadujeme z nějakého množství, které tam je, ze způsobu likvidace. Samozřejmě naším velkým zájemem je, aby to vyhrál někdo, kdo má prostě koncové zařízení, to znamená, že to nepřeveze někdo z jednoho statku na druhý statek. My to potřebujeme konečně zlikvidovat. Likvidace bude probíhat zřejmě energetickým využitím a uložením na skládce, že ne všecko se dá spálit a ne všecko se dá uložit. Takže my posuneme přesně podle našeho odpadového plánu, to znamená, to je jedna věc, to jsou Arnoldice. Druhá věc je, že ministerstvo nebo Státní fond životního prostředí vypsal už další výzvu na podobný typ likvidací. My jsme v současné době jsme ve fázi, kde si vyhodnocujeme všechny ekologické zátěže a všechny ty problémy, které tady máme z tohoto rangu. Chceme se přihlásit i do dalšího, tam už jsou ta pravidla nastavená trošku jinak. My už máme udělaný užší výběr z těch problémů, které tady máme, a už ho konsultujeme s Českou inspekcí životního prostředí, kde teď se bude daleko více dbát na to, aby Česká inspekce životního prostředí doporučila ty projekty, které pak jak ať na Státním fondu životního prostředí nebo na operačním programu prostě projdou.